teda určitě slucháme se. Ne.
Seděl si tam? Hele, Josef, taky si tam slezdu. Ale dělej, kuši, to je historický snímek, usmívat se a teď ještě broňu. Pardon, šef. Pomalu, pomalu, a kdo postavil na kola? Pomalu. A postavu. Postavu. Ty vole, co to je do kůven. Ty král. Ale chlapci, tak se to dělá. Thank you.
Seď, to byl efekt na závěr. To se vám pěkně.